Dnes ve Hře šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 10. 28. 53. 80. Třicet pět, 73, 66, 50, 5, 70, 42, 78, 45, 15, 74, 51, 72, 40, 60 a číslo 2. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 9, 6, 6 a 9. Výhercům blahopřejeme.